Čau, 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 zdraví vás Dave a vítejte u dalšího videa. Dnes si zahrám hororovou hru Eyes. V překladu oči. Takže, dáme si play. Krasu. Tady tu hru musí určitě každý znát. Protože tady ta hra dřív byla hodně točená, jakože ji hodně natáčeli. A teď jako asi už ne, protože už to jakoby prošli, dá se říci. A naskočila mi reklama, tak počkejte chvilku. No nic no, reklama, ale nějaký že sniper, no nevím, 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 takovou hru asi ne, si tam nedá chodit, skákat z letadla, tak určitě ne. OK, takže začínáme, tady máme hned první očko, a určitě bude hned dole, no no je nahoře, tady máme hned pytlí, vemo! Hrozný tady to brání pitlíku. Dveře. Jak se otvírají? Jo, aha, aha, aha. OK, tady je co? O, dobře, to tady beká. Ty vole, tady nevidím, jestli tady je nějaký pitlík. Ale asi ne, jdu pryč, mám strach, mám strach. Strach! Ale očko, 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 očko. Tady je co? Tma. No, nemáme oko. To je vlastně to stejný tady. A další tak se kouknem. Dá to, že je dole a míří na schody. OK. A tady jsou hned ty schody, OK. Tady máme co, televize. A je blízko. A je blízko. A je to tady. Tam šla. Nahoře, OK. OK. Já ten senzor mám mířil nahoru. Že jdeme kam mám jít. Ale zatím jako jeden pitlík, nic moc ne. Tak já jdu dolů teda. Ale tam bude hned. Tam chodí vždy. Dolů. Takže. OK. Pitlík. Pitlík. Saber ho. Pitlík. Tak tady to bude 100% hardcore. Jak mi napíše run. A krysa. Další krysa. Co tady je? Co tady je? Aha. You need to find a key. Potřebuji najít klíč. Dám jim kde ho sebrat. Ale oka. Oka, oka. Tady další pislík. Tank. Očko. Očko. OK. Kde je? OK, já jsem jde nahoře. Že to je dobrý. Že nahoře. Že by byla dole. To. Kámo, ty jsi byl jinak schovaný. Ty jsi byl jinak schovaný. Očko, chytni ho. Je to očko, díky. Myslím, že máme. Kam jde? Jde nahoře. A jak mám jít asi nahoru? Tam je ta svině. OK. Tak musíme jít. Nevím kam. Nevadí, no. Run! Tak co, píšeš run a pak ne? Kam, kam? Já se schovám, já se schovám, já se schovám. Run, run, run. Nevidí mě, nevidí mě, nevidí. OK. Je to debilní. Lekl jsem se, když mě otočila maximálně, ale jinak ne. No, no. Omlouvám se za tak krátké video, ale tady ta hra, kdo ji vymyslel, je těžký homošpírek. Protože ta hra je těžce magorní, mentální, prostě ne. Kdo se má bát tady toho? Pak ne, jako jo, dobře. Lekl jsem se taky. Ale no, prostě nic. Ale dneska ještě natočím večer video z Minecraft Pocket Edition. Jsem stáhl. OK. A dnešnímu videu tomu bude asi vše. Takže čau čau.